skóre 5-0, stávají se tak čtvrtým semifinalistou a doplňují trojici účastníků semifinále na kompletní čtveřici. Pojďme v tuto chvíli na Adelaide přivítat pana Marka Lachmana, ředitele prodeje společnosti Autonoma, tedy generálního partnera dnešního utkání, který dekoruje nejlepší hráče a straně hostů Františka Solisáce bude jistě dlouhá, tak je zhrneme to nejpodstatnější. Komentáři je pravou strany, čtyřička zápasí. V semifinále se tak střetne s týmem Litvínova. Litvínov už je třesem! V finálovou dvojici tvoří Třinec a pražská Sparta. První dva zápasy Kometa odehraje na půdě severočeského soupeře, a to ve čtvrtek a v pátek tento týden. Domácí duely jsou naplánovány na pondělí a úterý 30. a 30. srpna. Informace o předprodeji vstupenek, nabíjení, permanentek a tak dále se dozvíte na webu brněnské Komety. Série dvouryvalů repete loňského finále, který končí uvozovkách superovou poletou. Tady se v finále hledal náš soupeř, letos čtvrtfinálová série. Vyzněla nebe pro domácí Kometu. A učíme se i ze čtyřicí rozhodčích